jako jenom zamlaskal a Na ten hlas je super, jak je naučený na hlas. A on jako není ani nějak přemlouvat. Že jako... Tak. To ne to, no. No. Ona se mi hejbla ze sedu. No, změnila těžiště úplně, No. no. To víš, to je o něčem jiném, no. A ještě tady na tomhle debilním, tamhle máš nějaký ten kopeček. Tak, tam má super, to super. pátno. Pohlaďo, pašák. Já se nedivím, no. Tak, tady to, no. Výborně. Pochválit, no. Super. Hlavně pochválit. Aby jsme ho chudinku neto. Pojď, holubičku. Výborně, super, nám to stačí. No, ne, nemá problém s tím, nemá Ne, problém. ne, že by byl jako cítila nebo cítila něco mu nějaký, vadilo. že by, no. Kapča může pak porovnat, víš, že je jenom to plus všechno, že jo. To podobnej kůň, takže. Nevím, jestli by jedno kolečko zacvála, to by věděla. Pěkně v tom Hezky, hezky jako, chodí. Teď, když je takové plave úplně, jak to chudák. Na tom bahně. Plave chudinka. On tam s tím drncáním možná bude mít trošku problém. Nohy dopředu. Klusej, tě to nebaví. No, na tom malém. No. Jdem. A pomalu, tati, ať se mu to nesklouzne, jo. Já vím, no. Tamhle to bylo ideálně nacválat, no. To takový, že může pěkně od zadku. To byl ten hrb tady, no, má ty debilní, no. Sem. A pojď, hop. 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 A piky, Hop, tak. jdeš kontra, Nevadí. Tak. Moc se mu Hop, to levou. víc líbilo. Zna mu to vyšlo. No mu to vyšlo od té nohy, no. a piky. Se mu to klouže. Teď máš to ven, Trošku bojí. Ano, teď je správně, jeď. Válej. Válej. Tak, válej. jsou nedělí. To je dobrý, tak ho netrapte. Ne to. Zadky a to. Jo, tady opravdu, on tam musí zabírat, makat v tom bahně.